Kdo je Omniman? Omniman je vlastně superhrdina na planetě Zemi a spolupracuje s ochráncemi Země. Ale úplně původně Omniman pochází z planety Viltrum. Na téhle planetě jsou mimozemšťané, Viltrumané a všichni Viltrumané jsou stejně jako Omniman. Takže správně, Omniman není originální. Na Viltrum se pak Viltrumané začali pozabíjet, aby přežili jen ti nejlepší a mezi nimi byl Omniman. Ještě se trochu vrátím do minulosti a zmíním zde, že Viltrumané od jak živa dobývali světy, aby rozšířili svoji říši. Teď se znova vrátíme k Omnimanovi, kde Viltrumané změnili taktiku a tu takovou, že na každou planetu dali jednoho Viltrumana, aby tu zem ovládl a přidělil ji k jejich říši. Takže Omniman dostal přiřazenou zemi, kam přiletěl a choval se jako hrdina a stal se vlastně nejoblíbenějším hrdinou. Taky když tady byl, tak si vymyslel jméno Nolan Grayson. Když tady byl, tak potkal ženu, do které se zamiloval, a to byla Debbie. Ta ho vlastně naučila, jak se lidé chovají, a díky tomu se Omniman stával víc člověkem. Nakonec Debbie a Omniman splodili dítě Marka, který se stal Invinciblem, nebyl česky neporazitelným. Ale pan Mark neměl schopnosti od narození, což byl pro Omnimana problém, protože ho chtěl vychovat jako Viltruma, který by s ním dobýval světy. Když je Mark malý chlapec, tak mu Omniman začne říkat, odkud pochází, a samozřejmě mu neřekne pravdu. Jednoho dne, kdy má Mark baseballový zápas, tak tam Debbie vysvětlí Omnimanovi, jak by se měl jako otec chovat ke svému dítěti, díky čemuž si Omniman prohloubí lidský vztah s Markem. Tohle bude ale důležitější za chvilku. Když už je Markovi 15, tak se u něj projeví schopnosti a Omniman ho začne trénovat. Ale jak si to Omniman trochu přežene a dá Markovi takovou ránu do břicha, kterou ještě celý den rozdechával. Jen tak pro informaci, to musela být rána k prase, která byla udeřena nadzvukovou rychlostí. Ten večer má Omniman jiný plán, než být se svojí rodinou, a to zabít strážce země. Což se mu povede. Pan Omniman je tam všechny zmasakruje, jako by se skoro nic nedělo, a zabije i nesmrtelnýho. Omniman prostě zabil cápka, který se doslova jmenuje podle toho, že nemůže umřít. Juj, chybička se asi vbloudila. Samozřejmě ti hrdinové Omnimana trochu poranili, tak se Omniman sám dodělal, aby neměli důkazy, že to udělal on. Omniman skončil na nějakou dobu v nemocnici. Když se vrátil, tak znova začal cvičit Marka. Nějakou dobu se nic neděje, jenom detektiv Démon všechny vyšetřuje, aby zjistil, kdo strážce zabil. Debbie si ale všimla, že Omniman se čím dál chová divněji. Jednoho dne našla oblek od krve, když zabila, a zjistilo se, že bojoval jako první. Omniman si to uvědomil a rozhodl se, že se přizná Markovi, co je ve skutečnosti zač. Když za ním přiletí, tak na Omnimana pošlou příšeru, která by ho mohla zabít. Když už ho konečně ta příšera málem sežrala, tak ho Mark zachránil. Potom Omniman s Markem tu příšeru porazí a Omniman se Markovi přizná. Když chtěl, aby se k němu Mark přidal, tak Mark odmítne a zaútočí na Omnimana. Omniman samozřejmě vyhrává, jelikož je o několik tisíc let starší a má lepší dovednosti. Omniman s Markem hází po celém městě, prorazí s ním metro a pozabíjí třeba půlku města pomocí Markového těla. Pak přiletí někam do pohoří, nejspíš k Everestu. Omniman se tam s ním nepáře a totálně mu domrdá obličej, jak narrator Angel Faceovi. Markovi vypadne pár zubů a Omniman ho chtěl dodělat, ale jestli si vzpomínáte, jak jsem zmiňoval ten baseballový zápas, tak se na to Omniman vzpomene a přestane Marka bít. Potom se lehne vedle něho a následně odletí ke svýmu druhu. To je zatím všechno, co víme o Omnimanovi. Dejte like a odběr pro více podobných videí, k tomu 87% lidí, co sledují má videa, mě neodebírají. Takže jestli nechcete, aby vás Omniman zmlátil a rozletěl hlavu, tak ten odběr dejte. Také bych byl rád za sdílení tohohle videa svým kamarádům, protože za tímhle videem je hodně práce. A byl bych rád, kdybych viděl, že se vám to video líbilo. Omniman je mega ultra smash. Ne, že bych byl teplej, ale musíte uznat sami. Omniman je poměrně vysoký, nabušený muž s kostěnou strukturou obličeje. Má modré oči, hnědé vlasy, které jsou na bocích šedé. Jako Omniman je několik tisíc let starý, asi se nemůžete divit, že má šedý vlasy. Taky má černý knírek. Omniman má na sobě většinou svůj superhrdinský kostým, který je bílo-červený, a k tomu kostýmu patří i červený plášť. Když na sobě nemá zrovna svůj kostým, tak má béžový tričko, které vypadá jako pyžamo, a samozřejmě má ještě džíny. Jen tak by the way, vám tady dám trochu pohled do zákulisí, a to, že dělání charakteristiky je nejtěžší z celého videa. Jako nikoho to sice nezajímá, takže normálně pokračovat. Omniman je odvážný. Samozřejmě je to způsobený tím, že je téměř neporazitelný a na zemi dokáže kohokoliv zneškodnit. Omniman, i když pochází k rase nemilosrdných zabijeků, tak má srdce na pravém místě, co se týká rodiny. Svý rodině by nikdy, no to přeháním, neublížil. Omniman sice Marka totálně zrakvil, ale nezabil by ho.
Omniman bere skoro všechno vážně, je prostě vážný a humor chápe jenom občas. Také je samozřejmě lojální ke své rase a slouží jí. Omniman je taky celkem dost velký psychopat. Když myslím psychopat, tak myslím kurva velký psychopat. Když se nasral na Marka, tak jsem jen tak prorazil metro a pozabil všechny v metru. To je přes 100 lidí. Klidně 500. Cápek u toho ani nemrkl okem a to stejný, když zabil strážce. Psychopatství na podobný úrovni jako u Homelandera. Jelikož teďka jdu na schopnosti, tak tady bude hodně přirovnání s Homelanderem. Omniman má super sílu. Já osobně bych řekl, že je mnohokrát silnější než Homelander. K tomu se pak hnedka vztahuje další schopnost a to je viltrumická síla, což jim umožňuje dosáhnout plného potenciálu, své fyzické síly a svých schopností. Potom tu máme další klasické schopnosti, jako je super odolnost a super regenerace, která se ještě zvýší díky tomu, že je viltrumit. Potom umí létat jako Homelander, ale Omniman má k tomu ještě super rychlost. Asi si někdo z vás může říkat, ale super rychlost má i Homelander, ale super rychlost, co má Omniman, nemá nikdo. Omnimanova maximální rychlost je 43 milionů mílí za hodinu, což je 69 milionů kilometrů za hodinu. Jen tak by the way, A-Trainova rychlost je 1000 mil za hodinu, což je 1609 kilometrů za hodinu. Takže Omniman je jeden z nejrychlejších super lidí. Omniman pak taky má viltrumický bojový výcvik, takže se umí prát, což je určitě výhoda. Taky umí trochu manipulovat s lidmi, ale určitě méně než Homelander. Má poměrně dobré taktické myšlení a je dost inteligentní. Pan Omniman moc slabin nemá. Jediná fyzická slabina jsou viltrumané. Ano správně, jenom jeho rasa a možná jeho syn, kdyby měl lepší výcvik. Když byla ta genocida Viltrumu, tak Viltrumité se navzájem pozabíjeli, což dává najevo, že Viltrum může zabít Viltrumita. Takže to je jeho jediná fyzická slabost. A pořád tu máme tu jeho kapku lidskosti a lásku ke své rodině, což je jeho další slabina. A to jsou jeho všechny slabiny. Omnimanovi vztahy. Omniman má zajímavý vztah s Markem, protože když ho miluje, tak mu nevadí, když mu ublíží. Ale je to jedinečný vztah s Debbie. Jak sám Omniman řekl, cituji, miluju tvoji matku Marku, ale jako svého domácího mazlíčka. Jelikož Debbie nesáhá Omnimanovi ani po paty, tak ji Omniman bere jako samozřejmost a jako domácího mazlíčka. Nevnímá ji jako rovnocennou partnerku. Jinak téměř všichni lidi jsou mu úplně uprdí. No tohle je asi všechno pro tohle video. Budu rád za podporu, odběrem a lajkem, abych mohl tvořit víc takových videí, tak byste mohli napsat do komentářů, co byste chtěli za další postavu. Byl bych ještě rád za sdílení tohoto videa svým kamarádům, protože s ním bylo hodně práce a od dalšího videa čus.